Během prázdnin proběhla v Chlebičově soutěž o nejkrásnější rozkvetlé obydlí. O soutěžících i způsobu hlasování jsme vás informovali v předešlých zprávách. V letošním roce hodnotilo v obchodě Matip 129 hlasovacích lístků jsme tam měli, 10 na mailu. V měsíci srpnu nastal čas pro vyhlášení toho nejlepšího. Letošní ročník je jubilejní 10., takže podle toho také je připraveno ohodnocení a je to u přítomnosti zahradkářského večeru. Máme tyto ve spolupráci s obecním úřadem. Nakonec se mezi nejkrásnějšími umístili tyto domy. Třetí manžele Baňaurovi na kopci 183. Takže poděkuji rodičům a pokračuji v jejich nastavené práci. Ať je to každý rok také. Na druhém místě jsou manžele Sedlačkovi z Komenského 268. Říkal, že to je moje zahrada. Jo, okay. Děkuji. Takže já ti taky blahopřeji. Desátý ročník vyhráli manželé Latoňovi. Vítězové obdrží putovní pohár a každý dostane pohár a dárkové balení. Všem výhercům gratulujeme. Já děkuji zahrádkářům, že to vydrželi celých těch 10 let, protože to bylo zpočátku, to bylo takové nejisté, bude někdo, nebude někdo, ale teď je těch zájemců, že se nemusí nikdo hlásit, naopak. My si jenom vybíráme, koho budeme hodnotit, takže děkuji zahrádkářům, ale děkuji hlavně všem občanům v Chlebičově, že je z čeho vybírat a do dalších let jim přeji jenom hodně a hodně zase úspěchu a co nejkrásnějších rozkvetlých obydlí v Chlebičově. Akci doprovázela také skupina Loko ze Štěpánkovic, která zahrála ty nejznámější hity. Přítomní tak mohli nejen zhlédnout vyhlášení, ale posedět si také v příjemné atmosféře s přáteli. Z Chlebičova Markéta Jeníková.